Čau ty všichni, zdraví vás mobilní režisér CZ, e-shop s příslušenstvím pro natáčení videa. Dneska se nacházíme v Poděbrady, kam jsme byli pozvaní na online filmový festival, aby jsme udělali přednášku nejmodernější techniky pro natáčení videa. Na festivalu jsme představili novinky z našeho e-shopu a tou nejžavější byl stabilizátor Feutec G6 pro GoPro 5 nebo GoPro 6. Tento stabilizátor byl tento týden exkluzivně k zakoupení pouze u nás, takže jsme ukořistili poslední skladový kus, aby jsme mohli natočit toto video. Je tam v obrazu něco nového, co tam nebylo? Povedl se, vyplatí se, užije se a zprovozní se vůbec, to vše a mnoho dalšího v dnešním videu. Tohle video bude poměrně dlouhé, protože jsme to vzali jako obvykle celkem dopodrobna, aby video sloužilo i jako videonávod pro majitele G6. Pokud vás zajímají jen konkrétní úseky, v popisku videa jsme udělali menší přehled kapitol. V první řadě se podíváme, co nám Feutec připravil v krabici. První, co na vás vykoukne, je precizně zpracované pouzdro, poměrně tenké. Do balení si pro nás Feutec už připravil standardní Feutec návod. Co se týká příslušenství, vypadá to, že to je skoro prázdný. Máme tam standardní micro USB kabel, náhradní šroubky pro přichycení stabilizátoru a poslední příslušenství je pak micro USB USB-C kabel, který umožňuje stabilizátoru nabíjet vaše GoPro. Je tady teda jenom USB-C, takže na GoPro 4 nebo Xiaomi kamery se nemyslí. Teď už se podíváme na stabilizátor samotný. Perfektní hliníkové zpracování s pogumovanou rukojetí. Působí velmi lehce, ale to asi proto, že tam ještě nemám baterii, která se vkládá tady do spodního odšrubovatelného dílu. Což je také jedna z výhod, stabilizátor má vyměnitelnou baterii, což například u nových stabilizátorů na telefon je poměrně raritou. Baterii vkládejte plusem napřed, kdybyste ji vložili obráceně, mohli byste stabilizátor poškodit, takže pozor na to, není zde žádné vyznačené znamínko. Jak můžete vidět, na spodku stabilizátoru potom najdete standardní čtvrtinový závit pro umístění příslušenství nebo šikovného malého stojánku, který bohužel není součástí balení. Feutec G6 přichází s několika vylepšeními oproti loňskému modelu G5, který byl velmi úspěšný. G6 samozřejmě zachovává si svoji vodotěsnost, jako to bylo u G5. S nejvýraznější změnou se setkáme tady u zadního motůrku, který je skosený. To skosení samozřejmě pomáhá výhledu na displej, takže vám potom nebrání při manipulaci s dotykovým displejem. Další obrovskou a velmi vítanou novinkou je potom způsob, jakým se vybalancovává tento stabilizátor. Je to podobné jako u VG2 od Feuteku, a to povolením tohoto závitu a posouváním motůrku. Vy si tak můžete balanc upravit pro libovolné zatížení, libovolnou kameru, což samozřejmě otvírá možnosti použití externího mikrofonu, posunutí kamery trochu víc a tak dále. Na původní G5 jste ještě nalezli závažíčka, která se vlastně šroubovala na tento motor a museli jste si tak protiváhu kamery upravit přidáním závaží, což samozřejmě umožňovalo vyvážet jenom konkrétní typy kamer a pak například s lehkou GoPro 4 jste byli lehce mimo balanc. My si do stabilizátoru zkusíme dát naše GoPro 6 standardním způsobem, což je vlastně zapínacím tlačítkem napřed. Povolíte šroubky, vložíte kameru, šroubky utáhnete. Tady u toho bych se chtěl zastavit, protože možností té montáže je samozřejmě více. Výrobci, stejně jako u G5, tady udělali takovou kolejničku, která vám umožňuje to GoPro přichytit různými způsoby. Proč byste to dělali?
GoPro 5 a GoPro 6 má 3 mikrofony na sobě. Ty mikrofony se samozřejmě starají o to, aby jeden odrušil ruch, aby to bylo stereo a tak dále. Nevýhodou je to, že tady na té straně, kterou vlastně vkládáte do toho stabilizátoru, tak tam je jeden z těch mikrofonů. Vy když ho takto vložíte a přitisknete ho právě k tomu motůrku, tak tam z toho motůrku budou slyšet zvuky v tom stabilizátoru. Tohle bylo u G5 poměrně problém, protože zvuk při natáčení tím GoPrem měl v sobě hodně nepříjemný přenos zvuku právě od motůrku. Řešení je několik. Můžete si samozřejmě kameru trochu povysunout a nechat tam mezeru, což díky tomu posuvnému systému balancování vám právě ta G6 umožní, u G5 by to byl problém. Museli byste přidávat nějaké protizávaží na druhou stranu. Další možností je potom kameru otočit a umístit ji do stabilizátoru takto. Problém je ten, že se tam montuje velmi obtížně a musíte tuhle paknu dát celou pryč, protože se nedostanete přes šířku objektivu u GoPra. Kromě zvuku tam pak ještě narazíte na jeden problém, a to je ten, že zapínací tlačítko GoPra je po pravé straně. Takže vy, když chcete vaše GoPro zapnout a vložíte ho takto do stabilizátoru, tak si zapínací tlačítko jednoduše zakryjete, stejně jako tomu bylo u G5. Řešením je zase otočit si kameru a zapínací tlačítko mít z druhé strany. Tím si ale zase zakryjete dvířka, které jsou na druhé straně pro možnost nabíjení kamery přímo ze stabilizátoru. Jedním z řešení by bylo povysunout kameru trochu více a nechat si tam prostor pro prst, abyste mohli kameru zapnout. Takto povysunutou kameru pak jednoduše vybalancujete celým tímto posuvným systémem. Nyní si ale kameru do stabilizátoru umístíme standardně, tak jak to výrobci zamýšleli, abyste tyto rušivé zvuky měli možnost slyšet na našem videu. V dalším kroku nezapomeňte pak kameru vybalancovat. Doporučujeme ji naklonit trochu dopředu, aby gravitace působila právě na tento motor nejvíce. Pak si jednoduchým posunutím najdete ideální střed a aretační šroub utáhnete. Nyní máme vybalancováno a můžeme stabilizátor zapnout. Stabilizátor jednoduše zapnete podržením placatého tlačítka Mode. Já se omlouvám, že vám do toho skáču, to jsem zase já, akorát že z budoucnosti tentokrát, protože nahrávka obzvláště toho audia, kterou jsme použili u toho GoPro, tak ta se nedala použít z toho důvodu, že ty motůrky toho gimbalu to GoPro zachytává strašně hodně. Jak můžete slyšet na téhle nahrávce, selfie mode, tak to audio je nepoužitelné. Museli jsme teda udělat menší úpravu, posunout to GoPro malinko doprava a nastavit tam mod wind only. Podrobnosti tady k tomu zlepšení zvuku a celkově i použití externího mikrofonu si ukážeme v budoucím videu a teď už si ukážeme, jak to stabilizuje. Tak co říkáte, docela mazec, co se dá dosáhnout s kapesní kamerkou 5x3 cm. Každopádně berte v potaz, že ten chrám svatý Barbory jsem objížděl na jednokolce, což té stabilizaci samozřejmě taky přidá, ale v podstatě bez jednokolky by se dalo udělat to samý, akorát byste neurazili tak velký úsek cesty. No a teď si představte aplikaci tohohle gimbalu s tím GoPrem na vaše zážitky, vaší dovolenou, nahrávání dětí, běhání prostě za domácím mazlíčkem a tak dále a všechno v takhle stabilní a ostrý kvalitě. Jako ta doba opravdu pokročila v tomhle a je to úžasný, co se s tím dá dosáhnout. Pokud teda nemáte GoPro 6, GoPro 5, tak ten stabilizátor bych nedoporučoval, opravdu jenom pro tyhle dvě kamery to dává smysl. No nic, já už se sobě do toho nebudu plést, vracím si slovo zpátky svýmu mladšímu, staršímu já, tomu druhému prostě, abych vám řekl, jaký jsou módy tohohle stabilizátoru. Pojďme si nyní projít jednotlivá tlačítka stabilizátoru. Na čelní straně naleznete zapínací tlačítko, které jsme již zmínili, které slouží na změnu módu, ke kterým se dostaneme za chvilku.
Červené tlačítko pod módy pak slouží k odstartování nahrávání kamery a pořízení fotografie. Jak toto zprovoznit, si vysvětlíme za okamžik. Nad těmito dvěma tlačítky se pak nachází joystick, který můžete kameru jednoduše polohovat nahoru dolů, doleva doprava. Na přední straně pak naleznete jedno tlačítko a tuto kolébku. Tlačítko slouží pro adaptaci kamery pro takzvaný lock mod, takže vy, když ho ukazováčkem podržíte, kamera na váš pohyb ruky nijak nereaguje a kouká stále dopředu. Ve chvíli, kdy ho pustíte, tak kamera začne následovat plynule váš pohyb ruky. Kolébka nad tím potom slouží pro vyrovnání horizontu, případně pro různé kreativní efekty ve videu a umožní vám takto jednoduše naklánět horizont doleva nebo doprava. Ve chvíli, kdy jste si stabilizátor, řekněme, rozštelovali a chtěli byste ho do jeho defaultní polohy, stisknete jednoduše dvakrát tlačítko na ukazováčku a on se srovná ve všech třech osách do výchozích poloh. G6 nám nabízí dva motory s 360 stupňovým otáčením, takže můžete s kamerou otáčet do nekonečna doleva doprava a stejně tak nahoru dolů. Po levé straně stabilizátoru pak najdete velmi vítaný čtvrtpalcový závit, který vám umožňuje stabilizátor přimontovat například na kolo nebo na přesku batohu. Všimněte si taky toho, jak Feutex sploštil tuto stěnu a usnadnil tak montáž jednotlivých příslušenství, na které se pak podíváme v dalším videu. Na pravé straně pak naleznete speciální tlačítko pro ovládání vaší GoPro kamery. Ano, slyšíte správně, Feutex G6 má totiž integrovanou Wi-Fi a dokáže se spojit vaší GoPro 6 nebo 5 a ovládat tak konkrétní nastavení ve vaší kameře. Tím myslím změnit z videa na fotky, změnit rozlišení, změnit počet snímků za sekundu, změnit šířku vašeho záběru a tak podobně. Jak stabilizátor s GoPro propojit, se podíváme za chviličku. Pod tímto tlačítkem pak naleznete už nabíjecí micro USB kabel, kam musíte připojit vaši standardní nabíječku k mobilnímu telefonu, protože nabíječku v balení nenajdete. Najdete tam pouze micro USB kabel, který doporučuji použít, protože zdířka je poměrně úzká a váš standardní micro USB kabel se tam nemusí vejít. Jak jsme ji zmiňovali, tak na spodku stabilizátoru potom najdete standardní závit, kam můžete umístit jednoduše například malou trojnožku. U pravého motorku stabilizátoru pak najdete micro USB konektor, který slouží právě pro nabíjení vaší kamery. S přiloženým kabelem USB-C potom můžete nabíjet svoje GoPro 6, GoPro 5, případně i jednodušší verzi GoPro Hero 2018. Určitě jste si všimli, že G6 disponuje displejem, na rozdíl od G5, kde můžete vidět veškeré informace o vašem módu, ovládání a podobně. Vy pravděpodobně na videu teď vidíte, že displej bliká, v reálu tomu samozřejmě tak není. Na začátku videa jste viděli, jak tento gimbal spolu s GoPro 6 stabilizuje na jedno kolce, takže se pojďme s gimbalem trošku projít a proběhnout. Na test jsme si vybrali v parku tuto cestu, kde si ukážeme jednotlivé kombinace, a to včetně vypnuté interní stabilizace. Nejprve ji ale necháme zapnutou. Nyní už sledujete svižnou chůzi, stabilizátor je vždy v lock módu, takže já ho můžu klidně předejít a on se bude stále dívat stejným směrem. Toto už je stejný test se stejným nastavením, ale se stabilizátorem se nyní svižně rozběhneme. Jak můžete vidět, stabilizace obrazu je pořád hodně dobrá. Jediné pohyby, které vznikají, jsou výkyvy těla, které samozřejmě stabilizátor nemůže kompenzovat, protože se celý pohybuje nahoru a dolů. Toho je možné se zbavit pouze klidnou chůzí nebo nějakým valivým pohybem. Tím teď nemyslím pohyb od nedělního oběda na gauč, ale třeba skateboard, kolečkové brusle nebo nejlépe elektrickou jednokolku, což sledujete právě nyní. S touto kombinací je možné dosáhnout téměř dokonalé stabilizace, a to i s poměrně levným stabilizátorem. Zde je dlouhý neupravený záběr právě z jednokolky. Všimněte si na těchto záběrech, na jakém povrchu jedu a jakou rychlostí. Přesto je obraz dokonale stabilizovaný rovnou z kamery. Zde se totiž kombinují čtyři stabilizace zároveň. Jednokolka, stabilizace těla, stabilizace stabilizátoru G6 a interní stabilizace GoPro 6. Pokud byste použili GoPro 7, troufám si tvrdit, že byste dostali podobný výsledek i bez jednokolky. Pak je možné nechat doma i slider, protože možnosti pohybu jsou neomezené. No nic, to jsme trochu odbočili. Zpět na naši písečnou cestu. Nyní vypínáme interní stabilizaci GoPro a teď už uvidíme, jak stabilizátor stabilizuje sám bez pomoci elektronické stabilizace v kameře. No, to už není taková sláva. Tady by GoPro Karma obstála rozhodně lépe. Pojďme se rovnou s tímto nastavením rozběhnout. Zde se totiž nedokonalost stabilizace projeví ještě více. Na jednokolce, což vidíte nyní, se pak trochu kompenzuje, ale malé otřesy tam stále jsou. V perfektní recenzi byste nyní měli vidět také záběr z kamery bez stabilizátoru. Omlouvám se, jsem jeli to a tenhle záběr jsem zapomněl natočit. Tak vám zde aspoň dávám cizí ukradený záběr, kde samotné GoPro 6 zachůze se zaplou interní stabilizací. Uprostřed už vidíte porovnání s naší chůzí se stabilizátorem. K tomuto se rozhodně vrátíme, až budeme testovat interní stabilizaci GoPro 7 a porovnávat ji se stabilizátorem. Nyní se podíváme na jednotlivé módy G6.
Po zapnutí G6 najdete v pen-follow módu, což je vlastně mod, který sleduje váš pohyb ruky doleva doprava. Takže vidíte, jak se stabilizátorem otáčím, tak stabilizátor mě plynule dohání. Nahoru a dolů se ale nepodívá a drží stále stejný pohled rovně. Jak můžete vidět, horizont se nijak nemění a zůstává stále rovně také. Já teď aktuálně jedu v módu 1, to znamená, ta kamera sleduje doleva doprava, následuje můj pohyb ruky. Pokud byste chtěli, aby se kamera nakláněla nahoru i dolů, stačí jednoduše stisknout tlačítko mode dvakrát a dostáváte se do takzvaného full follow módu, který vám umožňuje naklánět kameru jak dolů, tak nahoru, tak doleva, tak doprava. Můžete tak samozřejmě dělat i úhlopříčné záběry, tak jak jste zvyklí běžně s kamerou v ruce. S tím rozdílem, že tady to stabilizátor vystabilizuje za vás. Když přepnu do módu 2, tak vidíte, že můžu měnit i ten úhel nahoru dolů. Dostáváme se ke třetímu módu, který je takzvaný selfie mod. Selfie mod je to proto, že se kamera otočí na vás, pokud tlačítko móde stisknete třikrát. V tomto módu pak zachovává kamera chování z předchozího módu, to znamená, buď se natáčí pouze doleva doprava, nebo při dvojím stisknutí se naklání i nahoru dolů, ale stále zůstává otočená na vás. A v módu 3 se potom kamera otočí na vás, respektive na moji druhou kameru, která je přidělaná tou magickou rukou. Pokud chcete vrátit kameru do původního módu, stisknete dvakrát tlačítko na ukazováčku pro reset. Posledním modem je takzvaný lock mod, který už jsme si ukazovali, pokud držíte ukazováček. Tento mod můžete aktivovat napevno tím, že stisknete tlačítko móde jednou. Pak je kamera zamčená natrvalo a musíte ji zase odblokovat jedním stisknutím tlačítka móde. Tak a máme to. Představení Fejutek G6 máme za sebou a zbývá pár slov závěrem. Stabilizátor nás nadchnul, musím se přiznat, že ke G6 si teďkonc dovedu představit, že tohle je moje jediná věc na dovolenou. Fejutek G6 se opravdu povedl, oproti G5 je to velký skok kupředu, skosený motor, umožňuje skvělý pohled na displej, takže jednička s hvězdičkou, širší grip se pohodlněji drží než hubená G5, navázení jak nepřibyl, velikost je stejná, naopak větší baterie, větší výdrž, můžete neustále nabíjet svoje GoPro, samozřejmě ztratíte vodotěsnost, takže je to tady ten kompromis, buď GoPro nenabíjet a měnit baterky a mít vodotěsný takhle celkový setup, nebo GoPro nabíjet a přijít o tohle. Samozřejmě víte, do jakého počasí jdete natáčet, takže je potřeba si tady to rozhodnout. Největším přínosem Fejutek G6 je jednoznačně integrovaná Wi-Fi. Je to první stabilizátor, který s tím přichází a umožňuje napřímo komunikovat vlastně bezdrátově s GoPro 6. Takže to ovládání z té rukojeti toho stabilizátoru je hrozně to zpříjemnilo tu práci s tím stabilizátorem a je to super. Hned jsem si to oblíbil a už kdyby tam i nebylo to nastavování, protože to většinou, aspoň teda já, nechávám stejný. Fotky na GoPro moc nepoužívám, ale ta spoušť, start a stop videa přímo z rukojeti je super. V podstatě doteď to měla jenom GoPro Karma, která je přerostlá, má asi 5 hodin výdrž baterie, takže s 12 hodinama tady ve Fejuteku, který je v podstatě v malém provedení, se to nedá rovnat. Samozřejmě tím hlavním aspektem, proč si kupujete stabilizátor, je pořád kvalita stabilizace. Tu má pořád GoPro Karma nejlepší, co si budeme povídat. Pokud ale zapnete integrovanou stabilizaci v GoPro 6 i GoPro 5, tak ta stabilizace se velmi vyhladí a i s nějakým neopatrným pohybem, neopatrnou chůzí dostáváte perfektní záběry. A myslím si, že stejně všichni, kdo mají tady to GoPro na hobby natáčení, tak tu integrovanou stabilizaci mají pořád zaplouvat, neřeší to. Je tam malinký crop faktor, to znamená, že vám to malinko ořízne podle GoPro asi o 5% obraz, skutečná hodnota je asi 12. Ale pokud zvolíte vyšší rozlišení, třeba těch 27K a potom renderujete do 1080, tak pak z toho získáváte super záběry i s tou integrovanou stabilizací. Takže vůbec bych se toho nebál, je to superová věc na dovolenou a celkově takhle to zpracování té G6 a všechny ty funkce, co vlastně dostáváte navíc v té ceně, která se pohybuje kolem 6000, tak to je úžasný stabilizátor a od nás má jednoznačně palec nahoru. Jak to tady tak poslouchám, tak to zní celý nějak moc pozitivně. Nezapomeň říct, že ten zvuk je tam na prd. Otázka určitě napadá ty z vás, kteří už mají doma stabilizátor Fejutek G5, jestli upgradeovat nebo ne. A nebo já to řeknu za tebe. Zvuk je tam na prd. Fejutek G5 je v podstatě předchozím loňským modelem, který kvalitou stabilizace bych řekl, že je na stejno. Ano, máme tady větší motory v porovnání s Fejutek G5, trošičku narostly, je tam větší síla těch motorů,
V aplikaci jsem se díval, že jejich dynamika je nastavená už rovnou na maximum. U G5, když se podíváte, když si ji rozbalíte vlastně novou, tak G5 má tu dynamiku těch motorů nastavenou na 50%. Takže pokud máte kamery GoPro 5, GoPro 6, používáte s G5 stabilizátorem, zkuste si tu dynamiku těch motorů v té aplikaci trochu zvýšit a ta stabilizace se hned zase zlepší. Poznáte to tak, že vlastně když ten stabilizátor chcete rukou ovlivnit, takže má sílu a tlačí vás zpátky. Tady u té G6 je ta síla výrazně větší než u té G5, takže ten výkon těch motorů se opravdu zvýšil. Jak ale říkám, G5, pokud nevyužijete to propojení s tou Wi-Fi, používáte ji třeba s GoPro 3 nebo GoPro 4, kde zatím teda není potvrzená funkčnost, vyzkoušíme to, jestli by ta Wi-Fi fungovala, ale pokud to používáte takhle, tak vám ta G5 úplně stačí. Navíc G5 má teď cenu zase někde jinde, díky tomu, že vyšla G6, takže můžete tam nějakých 1500 Kč ušetřit. Za nás se G6 rozhodně povedla a věnujeme jí i další video, které bude nazvané G6 pro pokročilé. V něm se podíváme na různé nastavení zvuku, jak dostat z GoPro bez externího mikrofonu ten nejlepší zvuk. Pak samozřejmě vyzkoušíme i připojit externí mikrofon s tím jejich adaptérem, jak by se to na G6 všechno vešlo, jestli by to šlo vyvážit, jak by ten celý setup vypadal a jak by fungoval. A vyzkoušíme si i montážní možnosti G6, to znamená na kolo, na popruhu batohu, jak to bude fungovat, jestli to bude držet a tak dále. Takže já už se s vámi budu těšit na další video. Já jsem Honza z e-shopu mobilnirežisér.cz. Pokud se vám videa tohoto typu líbí, tak budeme rádi za váš odběr, like, komentář, cokoliv. Sledujte nás na Facebooku, Instagramu. Nezapomeňte také na zvoneček, aby vám přišlo upozornění na všechny naše další videa, protože v plánu toho máme pořád hodně. Mobilnirežisér.cz se s vámi loučí z Poděbrad a u dalšího videa zase čaute. Artless.io.